Jestli chceš vědět, jak vypadají plány budoucího 15letého fotbalisty v krajském přeboru, tak dokoukej tady to video až do konce. Nezapomeň video sdílet, hodit like, odběr, napsat něco dolů do komentáře a klidně mi tam můžeš napsat otázky, bych mohl natočit Q&A, takže pište, cokoliv budete chtít, všechno si čtu. Klidně mi tam napište, jaký jsem demen. Bude tady pár bodů, který tady mám napsaný a všechny vám neodpovím, něco k tomu přidám, nějak to zaobalím, aby z toho byl takový jako příběh krátkej. Nebude to úplně nejdelší video, ale můžete se těšit, bude to banger. A ještě předtím, tak se určitě běžte mrknout na moje minulý video, který bylo z dovolený. Byla tam velká pauza mezi videama, ale dával jsem na tom fakt záležet a zároveň ta dovolená trvala 10 dní, takže těch 10 dní jsem nic nedělal, jakoby co se týče editu, tak jsem to editoval až potom. Takže tady někde, buď tady nebo tady, nevím kde to je, tak tam budete mít odkaz na tohle video, tak se běžte mrknout a hodit tam like, samozřejmě odběr. Ten, kdo nemá odběr, tak prostě nevím, se nechce zlepšovat asi. A ještě mi určitě hoďte followy na můj Instagram a TikTok, máte všechny dole v popisku a taky na takovou speciální sociální síť jménem Strava, kde dávám všechno info o mých trénincích, jak fotbalový, běhací, silový, všechno tam máte, všechny tréninky na Stravě, takže mě tam určitě sledujte. Jako první bych se chtěl vlastně bavit celkově o naší nový sezóně, jaký jsou cíle jako celkově týmový, jaký jsou, nevím, ve škole pro mě cíle a tak. Cíle na YouTube, na Instagramu, na TikToku. Tak nějak to zhrnout a pak si dáme fotbalové plány, moje osobní. Tak jako první bych se chtěl bavit o škole. Ve škole vlastně přecházím na střední, jdu na nejmenovanou školu do Kladna, tam uvidíme, jak to půjde. Nebudu si dělat iluze, že v životě nemůžu mít vyznamenání, podle mě, jakože v životě budu rád asi za 3, možná i 4, ale cíl je nemít 4 na vysvědčení, takže to je cíl. Co nejvíc si to užít a pracovat na YouTube, na Instagramu, na TikToku, co nejvíc to jde, ať se to nejvíc rozrůstá, protože se to dost rozrůstá, ale už ne tolik, jak bych si přál, takže musíme to nějak boostnout zase. Tak a co se týče týmových plánů na sezónu, tak je to tak, že my jsme teď rozděleni na vlastně Ačko a Bčko. Ačko, to znamená spíš jakoby U17, hraje druhou ligu čáků, tam je cíl asi bojovat o vyšší místo, spíš hrát nějaký střed tabulky, to si myslím, že tak bude možná nižší, ale určitě by se nemělo sestoupit, to si myslím, že by měl být jako úplně jasný cíl nesestoupit a myslím si, že se tak na 90% povede ten cíl. Není to nereálný, že bychom jako nesestoupili, ale myslím si, že nesestoupíme na 90% to Ačko. No a Bčko, to vlastně tam, kde asi já primárně budu hrát, i když bych samozřejmě rád hrál za to Ačko, tu druhou ligu, tak je krajský přebor. A to je vlastně jakoby 4. liga, teď momentálně co je. A my tam chceme urvat asi postup. To by měl být hlavní cíl sezóny, urvat postup, nebo minimálně takovýhle je cíl na začátku sezóny. Uvidíme, jak se to bude dařit. Všechny matchdaye uvidíte u mě na Instagramu, takže dole v popisku běžte na Instagram, TikTok, tam budete mít všechny matchdaye. Rozhodl jsem se, že na shorty už nebudu dávat to, co dávám na Instagram a TikTok, budu sem dávat čistě ústřičky z videí takže tím chci maximalizovat shorts a na Instagramu, TikToku uvidíte všechno ostatní, takže mě tam určitě sledujte. Momentálně nás je dost, máme tam asi 21 lidí nebo kolik v tom Bčku, takže je tam velká konkurence, ale já si myslím, že podle 2 přáteláků, co jsem já hrál, tak si myslím, jo, upřímně, že bych mohl hrát a doufám, že hrát budu, chci se zlepšovat, co to jenom jde, samozřejmě furt se zlepšovat. To je moje poselství a to je můj úkol vlastně, být vždycky lepší. Vždycky každý den o 1% aspoň lepší, protože pak, když se vám ty procenta nasčítají, extrém. Teď jsem slyšel takovou dobrou hlášku od Kobeho Bryanta a to bylo, že buď v pondělí lepší, v úterý lepší, ve středu lepší, ve čtvrtek, v pátek, v sobotu, v neděli, každý den lepší, když to takhle budeš opakovat, furt dokola.
nemyslím třeba měsíc, 2, nebo ale spíš 5, 6, 7, 8, 9, 10 let, tak budeš úplně jiný člověk a uvidíš, že tě to posune na úplně jiný level. Takže to byla jenom taková krátká motivační vstupka tady od Kobeho Bryanta, kterou jsem teď nedávno slyšel a no, něco na tom je to docela dobrý, jakoby. A teď už se konečně jdeme vrhnout na ty moje body, na moje klíčové vlastně věci, které si chci splnit za následující sezónu, která už začíná za nějaký 2 týdny, takže už jsme tam skoro a už to začíná, konečně. Tak hoši, jako první věc, kterou tady mám napsanou, tak je asi docela zřetelná věc, kterou chce hodně lidí a je to takový dost obvious jakoby cíl, ale dává to prostě smysl a to je být klíčový hráč pro tým. Samozřejmě to chce každý, prostě, aby to na něm stálo. Většinou jsou v týmu takový 3-4 lidi, na kterých to stojí. Já bych takový chtěl být a snad se mi to povede. Makám na tom hodně, snažím se být co nejlepší. Teď mi narůstá hodně sebevědomí a kvůli jedné věci, kterou ještě nemůžu líknout, ale určitě vám ji dřív nebo později líknu. A být klíčový pro tým, no, na jaký pozici? Já rád samozřejmě hraju asi křídlo, nejvíc to už jsem tady myslím někde říkal v nějakém videu. A úplně nejvíc mi sedí asi levý křídlo, ale dokážu zahrát, si myslím, slušně hroťáka ve chvíli, kdy nejsou stopeři moc vysoký, protože já moc vysoký nejsem a proti nim nemám v soubojích absolutně žádnou šanci. Pak ještě mi dost vyhovuje podhrot, nebo nějaký takový SOZ, protože mě vyhovuje tvořit hru, dávat průnikové přihrávky za obranu, střílet z dálky, vidět tu hru prostě a tak. Mám to takhle prostě rád, tohle mi sedí a doufám, že se na to kouká trenér, ne? Ale jakoby takhle. Prostě v útoku v podstatě zahraju cokoliv, nejlepší pro mě levý, pravý křídlo, hroťák, podhrot, jakž takž, ale hlavně ty křídla, takže tam bych chtěl být nejsilnější v týmu. A vlastně jako druhý bod, co tady mám, tak to docela s tím souvisí. Je to bod mít 15 goal contributions za sezónu. To znamená být u 15 gólů v sezóně. 15 gólů nebo asistencí nebo 8, 7 prostě dohromady mít 15. Je to náročný? Je. Ale myslím si, že to můžu zvládnout. Už jsem vlastně tuhletu ligu jednou hrál jsem ji minulý rok, když jsem byl hrát za 16 jednou, za starší a hned jsem dal gól. Takže si myslím, že by mi to tam mohlo sedět ta soutěž a mohl bych být dobrý. Všechno je to moje přání, hoši, neberte to tak, že si egoisticky myslím, že to budu. Já v to jenom věřím a doufám, že budu. Jako v hlavě vím, že budu, jo. Ale navenek říkám, že to nemůžu vědět 100% nikdy, ale v hlavě jsem na 99,9% přesvědčený, že budu a na 100% přesvědčený, že tomu dám všechno. Takže tohle je důležitý, mít takhle nastavenou hlavu a potom se můžete hodně zlepšovat. Tak a za tuhle sezónu bych chtěl udělat novou sérii. Momentálně mi běží jedna na Instagramu a TikToku, se cesta za půlmaratonem, kterou jsem mimochodem dost dlouho neběhal. Jo? Mohl bych se jít proběhnout. No, přemýšlím, že bych se šel teď proběhnout. Ještě takovej regenerační běžík nějaký, ale nevím. Uvidíme. Každopádně chtěl bych rozjet novou sérii na Instagramu a TikToku a bude se to jmenovat něco jako cesta za titulem, cesta za postupem, nebo nějak tak cesta, prostě nějaká cesta, nebo něco, nějak to pojmenuju. Budu tam se snažit nahrávat každý matchday, kdy budu hrát, kdy budu k dispozici. Budu aspoň, i když třeba náhodou bych byl zraněný, doufám, že ne, ale tak i s tím budu jezdit, ať to natáčím všechno. A jinak, hoši, dám takovej lík malej, jo, pro ty z vás, co neví, tak mám kamaráda v týmu, který natáčí taky na Instagram a na TikTok. Je to Milan Drsek, jmenuje se na Instagramu milan.drsek a ten bude natáčet něco podobného, takže se můžete kouknout na oba dva z nás, jak to děláme, každý z nás, a vybrat si, u koho se to líbí víc, nebo sledovat oba dva. To nechám na vás.
Dole v popisku máte i jeho Instagram a mrkněte se na to, je to docela frajer. Tak a ten cíl, který teda mám, tak je získat 2000 sledujících na obou platformách. Jak na Instagramu, tak na TikToku, což je náročný. Na TikToku si myslím, že to je lehčí teda získat sledující než na Instagramu, ale myslím si, že bych to mohl zvládnout. A snad to dám, snad mi tady ta cesta pomůže, protože můj vzor tady v tom docela je pár lidí, kteří to natáčeli. V zahraničí je pár lidí, kteří točí takový ty různé cesty, co se týče fotbalu, či to jsou cesty za titulem, nebo to jsou cesty k profi fotbalu a tak. A většinou se to povede. Jo? A ten hlavní člověk, který mě tady v tom motivuje, tak je Martin Hrabě na hoži. Myslím si, že ho všichni znáte. Vím, že některý lidi na ně nadávají, že to je overrated týpek, ale já ho mám extrémně rád. Beru si od něj hodně myšlenek, hodně věcí a jemu tahle cesta totálně změnila kariéru na Instagramu, na TikToku, na YouTube. Takže to bych doufal, že by se mi mohlo povést taky. Neříkám, že se mi to povede, ale doufám v to. Po 15 minutách natáčení jsem zjistil, že jsem neměl zaplý mikrofon. Takže teď až konečně s kvalitním zvukem, jak jste se asi všimli, tak jsem ho tady celou dobu měl na sobě. A až teď se mi zapnul, takže tak, sorry, jsem dement prostě, no. Takže, jak jsem říkal, 2000 sledujících, Instagram, TikTok, bude to těžký, ale doufám, že se mi to povede. A další cíl, co se týče sociálních sítí, tak je YouTube. Chci získat 500 odběratelů za tuhle fotbalovou sezónu. Chci tam dávat víc fotbalových videí. Možná, jako, mám takový jako myšlenku v hlavě. A to je, že chci natočit match day na YouTube. Jo? Uvidíme, jestli se mi to povede, jestli ne. Chci pokračovat v té cestě vlogy, občas nějaký takovýhle povídací video. Chtěl bych natáčet i jako vlogy ze hřiště, z tréninků a tak. Takže tohle je můj cíl. 500 odběratelů vlastně. Je to vlastně jakoby do konce června příštího roku. Takže to si myslím, že bych měl snad zvládnout. Teď to roste. Nic moc. Takže jestli chcete, aby to rostlo víc, tak zazdílejte video. Alespoň svýmu jednomu kámošovi, protože to extrémně pomáhá. A ve chvíli, kdy mu to zazdílíte, algoritmus udělá zoom a zhlédnutí udělají zoom a odběratel udělá zoom. What? Takže takhle to bude, když zazdílíte jednou svým kamarádovi, jo. Takže prosím, udělejte to. Ne, je mi to jako jedno, jo, ve finále, ale budu za to rád. Teď tady mám asi poslední cíl a ten je dost šílený. Je to cíl zaběhnout maraton. Hele, vím, že se nějak v červnu, nebo kdy to je, se běhají maratony. Takový ty závody. Je pražský maraton a tak, můžeš tam přihlásit jako like. A já bych hrozně si chtěl zaběhnout maraton ve Varech. Johoši, chtěl bych si zaběhnout maraton ve Varech. Myslím si, že jsem schopný na to natrénovat. Jako fotbalista je to takový docela hard na to trénovat, ale i tak si myslím, že to zvládneš naběhat a zvládneš se na to připravit. Takže uvidíme, jestli se mi to povede. Snad jo. Mě tam nechcípnu. A teď na konci srpna, hoši, končíme cestu za půlmaratonem a budu běhat maraton a uvidíte to tady na YouTube. Chci ho zaběhnout pod 2 hodiny. Jestli se mi to povede, nevím. Snad jo. Takže tak a tohle asi bude všechno pro tohle YouTube video. Měli jste tady 3 minuty se zvukem dobrým. Bohužel jsem dement a nezapnul jsem na 15 minut zvuk. Takže až teď jste ho měli lepší. A pokud vám to nevadí, tak hoďte like. Pokud vám to vadí, tak napište do komentáře si debil. A tak. Takže se mějte hezky. Makejte. Házejte followy na všechny sociální sítě dole. I k Milanovi, který ho tam máte taky. A děkuju vám, že jste dokoukali video až sem. Jestli jste video dokoukali až sem, tak pište dolů do komentáře. A buď tam napište, seš debil, anebo jestli ne, tak tam napište maraton. Proto, jestli chcete vidět video o tom, jak poběží maraton třeba za půl roku, nebo za 6 měsíců, 7 měsíců, nevím, kdy to bude,
ale snad to dám. Tak, mějte se a u dalšího videa čus.